My se teď ještě podíváme na silnice, kde nám bohužel přibývají dopravní nehody. Vraťme se ještě na začátek na dálnici D5, kde na 89,5 kilometru ve směru na Rozvadov se srazilo osobní auto s dodávkou. V tuto chvíli je tam silnice zcela uzavřená, na místě je policie, provoz odklání a vy počítejte s tím, že se tam zdržíte v dlouhých kolonách. A na kolony narazíte také v Plzni, a to v Klatovské třídě, kde policie šetří nehodu dvou osobních aut, i tady se zdržíte. Problémy jsou i na Uherskohradišťsku, a to přímo u Uherského Brodu na silnici číslo 50, tady boural autobus. Projíždíte tam opatrně, neměli byste se sice zdržet, ale kolem nehody se pohybují lidé, dejte tam proto pozor. A míříme také na Mladoboleslavsko, kde se bouralo v Kosmonosech, a to v Průmyslové ulici. Tady se střetlo osobní auto s cyklistou, proto projíždíte velmi opatrně a spíš se této ulici vyhněte. Nehodu hlásí také Ústecko. Nehoda dvou osobních aut se stala u Chlumce na silnici číslo 30 a bouralo se také v Havlíčkově Brodě, a to v Lidické ulici. Takový je pohled na silnice v regionech. My ještě zamíříme do Prahy. Nehoda v Dobříšské ulici, o které jsme vás informovali, je už odstraněná, čili projedete bez zdržení. Kde se ale zdržíte, tak to jsou Holešovičky, a to ve směru do centra. Tady už nám výrazně zhoustl provoz, postojíte kolem 10 minut. Tady vidíme Argentinskou, ta je ještě průjezdná a průjezdný je v tuto chvíli Nuselský most a také nábřeží. Tolik aktuální informace z dopravy. Teď už zprávy ode mě. Hezké ráno.